na 200 metrů polohový závod děvčat. Next event is 200 meters individual medley curls. Dráha číslo 1 zůstane volná, dráha číslo 2, lane number 2, Kata Korponaj, Roménia. Dráha číslo 3, lane number 3, Adela Vavřinová, Czech Republic. Dráha číslo 4, lane number 4, Maria Claudia Gadea, Roménia. Dráha číslo 5, lane number 5, Michalina Pecina, Poland. Dráha číslo 6, lane number 6, Teresa Coufalová, Czech Republic. Dráha číslo 7, lane number 7, Katarzyna Rogowska, Poland. Dráha číslo 8 zůstane volná. Vítězkou této první rozpahby je Maria Claudia Gadea z Rumunska. 2 minuty 25 vteřin 67 sekund. Winner of first heat is Maria Claudia Gadea from Romania. 2 minutes 25 seconds point 67. Ladies, thank you very much and please clean the pool. Rozpavba číslo 2, lane number, heat number 2. Dráha číslo 1, lane number 1, Paulína Vlčáková, Slovákia. Dráha číslo 2, lane number 2, Sára Niepelová, Slovákia. Dráha číslo 3, lane number 3, Ester Labán, Hungary. Dráha číslo 4, lane number 4, Anja Crevar, Serbia. Dráha číslo 5, lane number 5, Neža Klančar, Slovinia. Dráha číslo 6, lane number 6, Orsolaja Bankovi, Hungary. Dráha číslo 7, lane number 7, Tara Wolf, Slovenia. Dráha číslo 8, lane number 8, Sara Pejčič, Serbia.
Výtiskou této druhé rozkladky je Ania Cerevar ze Srbska, byla 19.12. Winner of the second hit is Ania Cerevar from Serbia, 2:19.12. Thank you very much. Please read the poll before the next hit. Máme ještě jednu rozplavbu, všechny plavkyně poplavou mimo soutěž. We have one more hit. All swimmers will swim out of competition. Dráha číslo 3, lane number 3, Miroslava Martinková, Czech Republic. Dráha číslo 4, lane number 4, Alexandra Ivanovská, Poland. Dráha číslo 5, lane number 5, Jacqueline Bikiel, Poland. Dráha číslo 6, lane number 6, Markéta Navrátilová, Czech Republic. Dráhy číslo 1, 2, 7 a 8 zůstanou volné. Now I would like to ask girls from 200 meters individual medley for victory ceremony. I ask Ania Cerevar, Neža Klančar, Esther Laban, please come immediately behind lane number one and be prepared for your victory ceremony. Ania Cerevar, Neža Klančar, Esther Laban, please come for victory ceremony immediately.
vítězkou této rozpavby je dráha číslo 4. Tam plavala polská závodnice Alexandra Ivanovská. Její čas 2 minuty 39.61. Winner of this heat is Alexandra Ivanovska from Poland, 2 minutes 31 seconds, 0.61. Lady, thank you very much. Please clean the pool. Máme před sebou další disciplínu a sice 200 metrů polohový závod v kategorii